Zdravíme z Vodafonu. V tomto videu si ukážeme, jak pomocí aplikace Wi-Fi analyzér pro chytré telefony s operačním systémem Android zkontrolujete vytíženost kanálů ve vašem okolí. Po stažení a zapnutí aplikace ve vašem chytrém telefonu se vám objeví úvodní obrazovka, na které vidíte veškeré sítě z vašeho okolí a také na jakém kanálu tyto Wi-Fi sítě fungují. Jako první se vám defaultně zobrazuje pásmo 2,4 GHz s 13 kanály. Přepnutí na pásmo 5 GHz je možné v horní části obrazovky. Vertikálně vám každý kopeček reprezentuje jednotlivou Wi-Fi síť. Výše kopečku znázorňuje sílu signálu dané Wi-Fi. Čím vyšší kopeček je, tím silnější je signál dané Wi-Fi. Pokud měříte rychlost blízko vašeho modemu, měl by kopeček s názvem vaší Wi-Fi být mezi nejvyššími, protože jste přímo u zdroje, kde je signál nejsilnější. Naopak horizontálně pak vidíte, na jakých kanálech jednotlivé Wi-Fi sítě fungují. Pokud se kopečky překrývají, tak vaše Wi-Fi běží na velmi vytíženém kanálu, stejně jako okolní Wi-Fi sítě, a je potřeba si najít kanál prázdný nebo alespoň méně vytížený. Pro lepší výsledek doporučujeme sledovat vytíženost kanálu po dobu několika dní, abyste si udělali lepší přehled o tom, který z nich je nejméně vytížený. Díky tomu pak získáte rychlejší a stabilní připojení své Wi-Fi sítě. Nyní si ukážeme, jak správně a jednoduše nastavit modem Vodafone Station, Compal, Zixel a Comtrend pro rychlé a stabilní připojení.